Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude očekávaný video, co jsem dostala k Vánocům. Tohle video bylo zase opět nejvíc žádaný jako s vlogmasem, takže jsem se rozhodla, že ho natočím. Nechci tady už říkat jako každý rok, že tohleto video neberte jako vychloubání, ono jakoby svým způsobem to vychloubání je, ale já to netočím za tím účelem, abych se vám tady vychloubala. Já to točím za tím účelem, že prostě to zajímá vás. Kdyby vás to nezajímalo, tak ani nemám jako zapotřebí tohleto video točit, protože nemám zapotřebí vám ukazovat každou věc, kterou jsem dostala. A poslední věc, kterou bych jenom ještě chtěla dodat, tak, že ty dárky jsou vlastně od celé rodiny. Už jenom jak jste mohli vidět ve vlogu, tak nás bylo u nás doma někde 9, takže těch dárků je prostě dost. A myslím, že můžeme jít na to, protože nechci, aby to video nějak bylo dlouhý a zkusím to brát zase nějak jako svěžně. Mám to tady takhle úplně nahromadě daný, abych vám to mohla ukázat, ale ono to je tady trošku vidět. První věc, co tu mám, kterou jsem si chtěla vzít do toho videa, ale prostě nemůžu si brát na video bílé věci, protože jak mám hrozně bílou okolo sebe, tak to nevypadá hezky. Ale tahle ta věc vypadá úplně úžasně jako na těle a je to tenhle ten vlastně koženej top, dá se říct. A prostě koženej a vypadá to jakoby jako korzet, nebo má to i tady takhle vystužení, takže to je takového toho korzetového stylu a mně se to prostě strašně líbí. Viděla jsem ho právě, že u Denny, na který se mi prostě strašně líbil, takže jsem ráda, že ho můžu mít taky. Další věc je tričko, takhle obyčejný černý. Další věc, kterou úplně miluju, na kterou si těším, až ji budu nosit, i když nevím, jakoby kam, když jsme furt doma, že ho zavřený. Další věc jsou prostě tyhle ty džíny. Jsou z Bershky a já, když jsem vždycky šla do Bershky, tak jsem si je tam zkoušela. A nikdy jsem si je prostě nekoupila, takže jsem takhle dostala a jsem za ně strašně ráda, protože si myslím, že jsou fakt úplně úžasný. Jsou to právě takový ty volný, že ho, co teďko nosej, pořádně roztrhaný, takže to se fakt těším, až budu nosit. Opět další tričko, tentokrát takhle bílý a vlastně tohleto tričko má takovej ten střih do toho obdélníku, že ten výstřih je prostě do obdélníku, což se mi strašně líbí a myslím si, že to vypadá hrozně hezky. Taky jsem dostala úplně nejvíc roztomilý pyžamko. Tohle to je vlastně takhle vršek, je to takovýhle tílečko a spodek je asi prostě nejvíc roztomilá věc, kterou jsem kdy viděla. Je to fakt strašně hezký. Je to i z takového příjemného materiálu a prostě tohle to píže je fakt úplně úžasný. Další věc jsou teda šaty, které vám asi jakoby nedokážu ukázat úplně celý, protože jsou fakt takhle dlouhý a jsou to prostě šaty na tělo, které mají vlastně takhle ty košíčky. To si myslím, že je jako lepší si nebrat podprsenku, že by to s podprsenkou vypadalo docela blbě. A ještě tady mají takhle dole rozpadek jakoby na nohu. Jsem to měla dvě takhle obyčejní trička. Jedno takhle bílý a jedno takhle černý. Podle mě v tomhletom videu zazní tak milionkrát slovo hezký, pěkný, krásný. Další věc, na kterou se těším, až hrozně budu nosit, tak je tahle ta mikča. A vlastně je to úplně obyčejná černá mikina. Já jsem si ji přála hlavně z toho důvodu, že mám takovej ten límeček. Pokud mě někdo sledujete na Instagramu, tak určitě víte, o čem mluvím. Prostě jsem si objednala z About You takovej jakoby límeček a vypadá to jako, že to je z košile, ale vlastně nemáte na sobě celou košile, protože pokud někdo jako sledujete modu a takhle, tak víte, že se teďkon docela dost nosí právě takhle pod mikinama košile. Ale když si nechcete jakoby dávat pod tu mikinu košile, tak si můžete koupit takovou vychytávku, že máte vlastně jenom takhle límeček a vlastně ta věc vám takhle zakrývá jenom jakoby dekolt a máte tam ten límeček a pak si nasadíte tu mikinu, takže to vypadá jako, že máte pod tím košile, ale vlastně nemáte. Takže konečně už to můžu nosit. Další tričko je úplně to stejný, jako bylo to bílý s tím obdelníkovým výstřihem, akorát tohle to je prostě černý, protože si myslím, že je dobrý mít vždycky takovýhle basic kousky v bílý a i v černý barvě. Pak jsem dostala taky takhle jeden svetřík, který je úplně nádherný. Strašně se mi líbí, je úplně z příjemného materiálu, fakt tohle to je tak strašně hezký svetr. Ten svetr má takhle vycpávky na ramenou, které jsou docela dost tvrdky. Já jsem si to zkoušela a fakt jsou jako docela dost tvrdky, takže přemýšlím, že to dám pryč. Já ty vycpávky mám fakt hrozně ráda, mi se to strašně líbí, ale tohle to mi přijde, že už je fakt moc a i když mám to jako na těch ramenou, tak je mi to docela nepříjemný, takže ještě uvidím. No a poslední věc z oblečení jsou teda ještě takhle jedny džíny, které jsou takhle světlý, jsou teda takhle opět zase strašně moc roztrhaný, zase volný a prostě ty džíny jsou fakt nádherný, vypadají strašně krásně. Pak jsem dostala i troje bodky. První jsou teda, vezmu rovnou tyhle, když je mám v ruce, tak jsou to takovýhle ty. Já vůbec nevím, jak je mám nazvat, ale
strašně se mi prostě viděla jako na Pinterestu, Instagramu a takhle. Jsou to ty bodky, které se vám tady vlastně nahoře, já tomu říkám prostě přicucnou na nohu. Ale je to prostě takového toho materiálu, který když si navlíknete na nohu, tak vám prostě tu nohu hezky obepne a vypadá to podle mě strašně hezky třeba k těm volným džínům. Takže na ty se taky hrozně moc těším, si jak jsem měla taky hroznou radost. Další bodky, tady to jsou spíš pantofle nebo žabky, nebo nevím jak to nazvat. Tyhle ty bodky jsem si taky strašně moc přála a jsou to prostě takovýhle obyčejný vlastně na zoubáky, vám to možná mohla ukázat. Takhle to vypadá. A myslím si, že budou hrozně skvělý na léto. Já jsem to taky zase viděla opět hrozně na Pinterestu, Instagramu a prostě všude možně. A poslední věc jsou teda takhle pantofle na doma, nebo si je možná vezmu do školy, protože ve škole mám adidasový už asi 2 roky starý a jsou mi docela malý. Takže je můžu vyměnit za tyhle ty krásný Armani pantofle. Věc, která mi udělala taky obrovskou radost, tak jsou tyhle ty, já nevím, jak to mám nazvat. Prostě mám tady takhle 4, jsou to vlastně takovýhle 4 boxy. Jsou tady 2 velký, 2 malý a můžete to prostě využít podle mě úplně na cokoliv. Viděla jsem, že se do toho třeba dává spodní prádlo nebo ponožky a já jsem tohleto prostě zrovna si chtěla kupovat a pak jsem to dostala. Jsem super říkala, že jako pane bože, tady mi čte někdo myšlenky. Takže hned jak dotočím tohleto video, tak si jdu nějak hezky urovnat skříň, protože prostě mám ráda, když je přesně takhle všechno urovnaný a má to všechno své místo. Málem bych tady zapomněla na kabelku, kterou jsem měla za sebou. Tak jsem dostala ještě takovouhle krásnou kabelku a já mám všechny kabelky takový jako hodně malý, že se mi do nich jako pomalu nevejde ani peněženka. Takže jsem si přála nějakou takovou větší, do které se mi vejde víc věcí. Tahle ta kabelka má vlastně takhle ucho, nebo nevím, jak bych to měla nazvat, ale prostě, že si ji můžete přehodit jenom takhle na rameno a nebo potom si tu kabelku vlastně můžete dát takhle přes hlavu a můžete ji mít takhle. Mně se to líbí, že to můžete nosit i takhle vlastně s tím řetězem na tom ramenu, tak si myslím, že to bude vypadat fakt hrozně hezky. Samozřejmě jako každý rok jsem dostala nějaký knížky, které jsem si přála. A já jsem se minulý rok přála, teď já nevím, jestli tam je vidět, není to tam vidět, ale tamhle mám knížku, teď to zase nevím, ten název. Ta knížka se jmenuje Mengele. Ta knížka se jmenuje Mengeleho děvče. Takhle to je. Já tomu vždycky říkám Mengeleho děvče. A ta knížka je vlastně příběh o Viole Fischnerový. Já se vůbec nejsem jistá, jestli to říkám dobře, ale prostě to tady čtu. A mě ta knížka strašně bavila, protože tam popisuje vlastně jakoby ten život, když byli v koncentračních táborech. A je tam prostě popsaný všechno, jako co jim dělali a tak dále a tak dále. Já jsem o tom mluvila i v jednom videu. Strašně mě tyhle ty knížky baví, protože prostě nevěřím svým očím, co se fakt jakoby dělo. A že to je prostě jako reálný, že se to vážně dělo. Tak jsem si přála teďkon tuhle tu knížku, což je Cilčina cesta a potom Ženy z bloku 10 lékařské pokusy v Osvětimi. Takže takhle 2 knížky, na které se strašně těším a doufám, že co nejdřív přečtu. Pak už tady mám takhle 2 tašky, ve kterých mám nějaký věci. Tady to je teda 1 taška, ve který je takhle krabice hezká. Dostala jsem takhle krásný balení, to balení je fakt nádherný. Produktu na vlasy, jelikož moje vlasy jsou teď docela jako ve špatném stavu, prostě mám strašně zničený konečky, i když vlastně jsem byla na stříhání, tak prostě těm vlasům něco chybí. Takže jsem strašně ráda, že jsem právě dostala takhle víc kvalitnější přípravky na vlasy. Vlastně v té sadě jsou takhle 3 produkty, kde je šampon, maska a nějaký ten produkt, který vám vlastně ty vlasy chrání třeba před fénem, když se je fénujete nebo žehlíte. Takže na to se těším, až to začnu používat. Takže z tohohle balíčku jsem byla fakt taky strašně moc nadšená. Tak a v této taštičce je docela dost věcí. Takže začnu tady první sadou, což je takhle sada od The Ordinary. Není to vlastně sada, ale prostě jsou to takhle 3 produkty. Že? Dostala jsem takovou tu klasiku, prostě já tomu říkám, že to je taková ta sada,
vlastně těchto těch dvou produktů, což je takovej ten červený peeling, co vypadá, jak kdybyste si napatlali na obličej krev. A potom takový to bílý sérum. Já úplně jako nechci tady vyslovovat ty složky a takhle, protože si úplně nejsem jistá, jak se to vyslovuje, ale určitě každý víte, o čem mluvím, já vám to když tak ještě ukážu. Tohle je vlastně takhle ten peeling a potom tohle sérum. A potom jsem k tomu dostala ještě právě takhle olej, na který jsem se ani ještě nekoukala. No, to je takhle prostě obyčejný olej, u kterého jsem se dočetla, že je právě super na suchou pleť, což já teďka třeba přes zimu zase opět mám. Jako každý rok jsem opět dostala voňavku. Tahle ta voňavka je teda od C. Já jsem minulý rok dostala taky od C, ale dostala jsem růžovou a tentokrát jsem dostala teda červenou, protože se asi Ježíšek spletl a donesl mi červenou. Já jsem se teda přála růžovou, protože mě prostě voní nejvíc, ale musím říct, že teda tahle ta vůně je fakt taky jako hezká, to jako nemůžu říct, že by to hezky nevonilo. Tuhle tu vůni už bych přirovnala víc tak jako k takový tý jako ženský vůně, prostě tam ta růžová voněla tak jako sladěnce a takhle, a tohle to mi přijde, že je fakt taková ta jako ženská vůně, nebo prostě na mě tak působí, já neumím prostě popisovat vůně. Vůně fakt hezky, takže věřím, že taky budu spokojená. Taky co mi udělala obrovskou radost, tak jsem dostala asi 5 masek na obličej a takhle ještě na pusu. Já vím, že ty masky jakoby na tom obličeji nic neudělají, ale prostě mě to udělalo radost i tak, jelikož já ty prostě masky mám ráda, ráda se na ten obličej dávám. Blížím se ke konci, tady mám teda už takhle jeden dáreček otevřený. Byla to sada vlastně takhle v řetízku, tady mám ještě takovouhle tu placičku, na kterou jste se mě strašně moc ptali. Já jsem si tuhletu takhle pasičku kupovala, když jsme byli v Americe. Nejsem si teď jistá, jaký obchod to byl, ale strašně moc jste se mě na ní ptali, odkud jí mám, tak tam to bylo z Ameriky. Teď mám novou, kterou můžete sehnat v Bershce. Takže pokud byste taky chtěli někdo tyhle ty řetízky, tak určitě mrkněte na Bershku, tam si myslím, že byste to mohli najít. A jsou fakt krásný, teď na sobě takovej ten ukrku. No a teď tu mám teda poslední dva dárky. Jeden z nich je takhle taštička od Swarovski. Nedostala jsem jenom takhle taštičku, že jo, jako by logicky. Ale dostala jsem v něm od mého přítele takový krásný prstýnek. On tam teďko není, že jo, protože už ho mám na ruce. Který je, dá se říct, hrozně tak jako obyčejný, ale mně se fakt hrozně moc líbí, jak tam je takový ten kamínek a je to vlastně v tom takovém košíčku. Fakt jsem z něho měla hroznou radost. Někdo mi na Instagramu i jako gratuloval, že si myslel, že asi jsem byla požádána o ruku, ale v 17 opravdu ještě ne. No a poslední věc, kterou jsem nevěděla, jestli tady mám vůbec ukázat, protože jestli jste si všimli, tak jsem nikdy takhle ve videích, co jsem dostala k Vánocům, neukazovala nějak jakoby ty dražší dárky. Ale myslím si, že prostě, když už vám tady ukazuju milion jiných věcí, tak proč bych vám prostě nemohla ukázat tu jednu danou věc. Jelikož z toho máme se hroznou radost, byl to teda společný dárek. Abych to tady už neprodlužovala, tak prostě dostali jsme takhle se ségrou iPad Pro. Je to ten 12,9 palcový čtvrtá generace, má to 128 GB, je to takhle ten černý. Už jsem na tom stříhala i video a je to fakt mega hustý. Já jsem dostala iPad nějak, když mi bylo jako vánesce, tak jsem dostala svůj první iPad, který byl v té době právě jakoby taky novinka. A do dneška funguje 8 let, což je neuvěřitelný, nechápu, že to funguje takhle dlouho. Ale už prostě, jak je to takhle strašně starý, tak se to tak jako seká, už člověk na tom nemůže normálně pracovat, ale vanáska ho furt používá, viď, volá se tam s kámoškama, no, takže furt se jakoby dá použít, ale videa jsem na něm jako fakt stříhat nemohla. Takže s vaneskou jsme měli samozřejmě úplně obrovskou radost, že jo, protože jsme se ho přáli. A Vaneska tam má teda stáhnutých už milion her. Ne, 9. No, tak 9. Takže to byl takhle poslední dárek, který vám tady dneska ukážu, jelikož už je to všechno. Doufám, že jste si Vánoce užili stejně tak jako my s Vaneskou. A já už to nebudu nějak dál zdržovat, uvidíme se určitě u dalšího videa. Další video bych chtěla natočit můj rok 2020, protože si myslím, že tenhle ten rok byl hrozně zvláštní, ale zároveň pro mě to byl fakt super rok. Já si úplně nemůžu jako stěžovat, že by to byl špatný rok. Mějte se hezky, užívejte si prázdniny, když vlastně do školy nejdem, ale tak chápeme se. A zatím ahoj! No.